Dnes, 13. července 1989, vám odtud z loděnic malého městečka asi 20 km na západ od Prahy můžeme říci, že Československo se zařadilo mezi těch několik málo zemí světa, které vyrábějí kompaktní disky. Závod, který dnes byl uveden do plného provozu, vyrostl v těsném sousedství staré továrny na černé desky. Je v něm špičková technologie, která umožní postupně dosáhnout roční výroby téměř 5 milionů disků. Výstavba trvala 24 měsíců, což je vzhledem ke složitosti závodu poměrně krátká doba. Návratnost investice se předpokládá do 4,5 roku při cenách disků z roku 1986, přestože ceny na světovém trhu poněkud klesají a doba návratnosti se tak prodlouží, lze tuto investici považovat za poměrně efektivní. Přispívá k tomu i to, že zde nekompromisně zavedli třísměnný provoz a řadu dalších opatření, která vedou pracovní kolektiv k co nejlepšímu využití drahé techniky. Každý se na každé operaci po celé práci podepíše. Tím pádem potom máme zpětně možnost zjišťovat, do jaké míry byl způsoben tím ten zmetek a možno ty lidi za nekvalitní práci postihovat. Každý má tady poměrně vysoký procento prémií, které potom je příslušně kráceno. Laboratoře mateřské firmy kompaktních disků Philips ohodnotili naše výrobky jako silně nadprůměrnou kvalitu. K hladkému náběhu výroby přispívá i vysoká kvalifikovanost posádky závodu, kterou jeden z pracovníků zahraniční dodavatelské firmy ocenil takto. Musím říci, že u nás ve Švýcarsku není zcela jednoduché sehnat vysoce kvalifikovaného pracovníka vhodného pro tuto práci. Tady v Československu jsme se setkali s velmi schopnými lidmi, kteří jsou navíc ve své práci mimořádně aktivní. Zahájení provozu se dnes ve 13 hodin zúčastnil generální tajemník UVKSČ soudruh Miloš Jakeš, který si prohlédl technologické zařízení a seznámil se s postupem výroby kompaktních disků. Zajímal se také o organizaci a kvalitu práce a v krátkých zastávkách u jednotlivých strojů hovořil s pracujícím o jejich prvních dojmech z této výroby a dalších otázkách. Někdo, když mluvíme o té přestavbě a demokratizaci, tak mnohý si pomyslí, že tam navrch zakroutí nějakou kličkou a všechno to půjde a nikoho se to netkne, že ono se to tkne každýho. Po každým to chce víc, jestli máme líp žít. A trochu spravedlivěji to rozdělit, podle toho, jak se kdo snaží. A ne, aby lajdák měl stejně jako ten, který dobře pracuje. Mohl byste nám říct váš názor ohledně několika věd? Já jsem toho názoru, že takový petice a prostě různý prohlášení, že ničemu nepřispívají, poněvadž u nás je dost možností, aby se každý vyjádřil na pracovišti, v místě svého působiště, nebo se konkrétně obrátil a neorganizovat nějaký nátlakový skupiny. U nás je dost, bych řekl, demokracie k tomu, aby každý hlas byl slyšen. A bych řekl, zejména byl slyšen takový hlas, který prospívá socialismu a řešení těch problémů, které jsou před námi. Na závěr prohlídky závodu soudruh Miloš Jakeš poděkoval kolektivu pracujících za dobrou práci, kterou odvedli při jeho výstavbě i uvádění do provozu. Jsem přesvědčen, že když budeme postupovat i na příště tak, že se nám podaří rychleji dosahovat cíle, které si vytyčujeme, zejména zvedat technickou úroveň našeho národního hospodářství, v zájmu toho, aby jsme zabezpečili další růst životní úrovně našeho lidu, upevnění sociálních jistot. Samozřejmě dnes to vyžaduje už ne přistupovat věcem postaru, proto děláme ten proces přestavby, hospodářské reformy, demokratizace. Co tím sledujeme? Sledujeme tím, abychom vyráběli lépe, kvalitněji a pokud možno levněji, raději bych řekl, abychom byli konkurenčně schopní s předními světovými výrobci. No a samozřejmě to vyžaduje, aby se toho zúčastnili všichni. Jedna hlava, jedny ruce na to nestačí. Tedy ta přestavba se netýká jen ústředního výboru a vlády, ředitele, generálního ředitele, stranické organizace, odborové, národních výborů, ministerstv, ale týká se každého z nás. Každého z nás. A to si musíme uvědomit. A ta podstata spočívá v tom, aby nám nebylo lhostejný to, co děláme a to, co se děje. Abychom dali do toho svůj rozum, svůj prostě aby věci šly rychleji kupředu. Tedy abychom se všichni aktivně zúčastnili na té práci, ale nejen na té práci, také na rozhodování o tom, co a jak bude a na vytváření podmínek pro to.
Dovolte ještě doplňující informaci o kompaktním disku. Pro spotřebitele je cena jedné minuty nahrávky dnes zhruba stejná jako na takzvané černé desce. Uvažuje se jak o snížení ceny disku, tak o nižších cenách přehrávačů těchto disků.